Zkuste se zamyslet nad pravdivostí výroku, jestliže zaspím, pak přijdu pozdě do školy. Jo, zapíšu, ať se na ní můžeme dobře zamyslet. Jestliže zaspím, a ty části píšu různými barvami zcela úmyslně, jestliže zaspím, pak přijdu pozdě do školy. To zní docela logicky. Pokud zaspím, pak přijdu pozdě do školy. Obecně to typ výroku nazýváme implikace. A má tady tvar. Jestliže platí nějaký výrok A, což je tady v našem případě zaspím, pak platí i výrok B, nebo tak platí i výrok B, což je v našem případě přijdu pozdě do školy. Takže toto je obecný tvar implikace, taky bývá to zapisováno zkráceně jako A implikuje B. No a čtení toho bývá různé v závislosti na tom, co je těmi výroky A a B. My bychom mohli říct tedy, kromě toho, jestli zaspím, pak přijdu do školy, tak bychom mohli říct třeba pokud zaspím, pak přijdu do školy, nebo když zaspím, pak přijdu do školy. Někdy se dá použít třeba z A plyne B, nebo je-li pravdivé A, pak B a tak podobně. Jsou různé možnosti. A zkusím se zamyslet teďka nad tím, kdy ten výrok je pravdivý. A ještě předtím bych měl dodat, že té první části výroku tomu Ačku se říká předpoklad. A tomu Bčku se říká závěr. B bývá označováno jako závěr. Takže v našem případě je předpoklad, že zaspím, a závěr je, že přijdu pozdě do školy. To znamená, pokud platí předpoklad, pokud platí to, že zaspím, tak musí platit i závěr. To znamená, že přijdu pozdě do školy. No a teď se podíváme na pravdivost. Kde je ta implikace pravdivá? A rozebereme se čtyři možnosti. A máme dva dílčí výroky. Implikace je vlastně další logickou spojkou. Víme, že možnosti budou čtyři, když máme dva dílčí výroky. Výrok A a výrok B. Takže buď budou oba dva výroky nepravdivé, nebo bude předpoklad nepravdivý, ale závěr pravdivý. Nebo závěr pravdivý napíšu zelenou. Tak. Pak může být předpoklad pravdivý a závěr nepravdivý. No a poslední možnost je, že bude předpoklad i závěr pravdivý. No a možná si to zakreslíme i pomocí diagramu Vénova všechny ty situace, které můžou nastat. Tak. Teď máme, budeme mít tedy za předpoklad, bude žluté kolečko, to je předpoklad, a závěr, je tady to modré kolečko, to je závěr. To znamená, teď máme čtyři možnosti, a my teda zkoumáme pravdivost výrazu A implikuje B. To znamená, jestliže platí A, jestliže zaspím, pak platí B, pak přijdu pozdě do školy. Tak, napřed si rozeberme ty situace, kdy neplatí předpoklad. Což je zde a zde. V těchto dvou situacích neplatí A, to znamená, neplatí předpoklad. Nezaspím. Pokud nezaspím, pak ta věta je pravdivá, i když přijdu nebo nepřijdu do školy, protože ona neříká nic o tom, co se má stát, když nezaspím. Když nezaspím a přijdu pozdě do školy, nebo když nezaspím a nepřijdu pozdě do školy, pak to pořád platí ta věta. Jo, takže pozor na to, že někomu se může zdát, že třeba by ta věta neplatila, v tom případě, že tady v tom druhém řádku, když jako neplatí jen předpoklad, ale platí závěr. No, ale já přece můžu nepřijít do školy i ze spousty dalších důvodů, než že nezaspím. Třeba se mi prostě nebude chtít jít do školy, nebo kvůli nějakému testu, který nebudu chtít psát, třeba z výrokové logiky, nechci jít do školy, tak přijdu do školy pozdě, abych už ten test nestihl, co se bude psát na začátku hodiny, to je další z možností. Takže ta věta je určitě pravdivá a nemusí být pravdivá jenom když platí obě dvě ty části, ale je určitě pravdivá, když neplatí ten předpoklad. Jo, je jasné, že když neplatí obě dvě ty části, že? Když nezaspím a nepřijdu pozdě do školy, pak je to v pohodě, ta věta platí. Ta věta totiž neříká opravdu nic o tom, co se má stát, když to A neplatí. Takže když to A neplatí, tak je to pravdivé. V tom diagramu, v našem Vénově diagramu, jsou to ty
Jsou to ty oblasti tedy mimo ten kroužek A, to znamená ve všech možnostech, ve všech případech, kdy neplatí předpoklad. To znamená tady neplatí předpoklad a tady neplatí předpoklad, to jsem nechtěl. Všude tady mimo ten kroužek. Mimo tedy kroužek A neplatí, když neplatí to Ačko, neplatí předpoklad, to znamená nezaspím, pak je to pravdivé. Jo? Dobře. No a pak tady můžeme říct, že ta implikace je pravdivá. No a pak je také jasné, že ta implikace je pravdivá v případě, že ta implikace je pravdivá v případě, když jsou obě dvě ty části pravdivé. To znamená, já zaspím a přijdu pozdě do školy. To je ta část tady uprostřed. Můžeme ji zase vybarvit. Tato část. V této části tedy já zaspím a opravdu přijdu pozdě do školy. Takže ta implikace je také pravdivá. Implikace je také pravdivá. No a kdy ta implikace je nepravdivá, to je ta jediná poslední část. Tady. Když se podíváme zde, tak vidíme, že já zaspím, to by bylo situace, kdy zaspím, ale nepřišel bych pozdě do školy. No pak ta věta, co jsem řekl, je špatně, že? Protože jsem zaspal a já říkám, že když zaspím, tak přijdu pozdě do školy. Ale pokud zaspím a nepřijdu pozdě do školy, to je tady ta nula, nepřijdu pozdě do školy, pak ta implikace neplatí. Jo? Takže to v tom věnové diagramu, se podívejte, že ta implikace neplatí opravdu jenom tady v té části toho kousku A, kde zároveň neplatí B. Jenom když platí, takže implikace neplatí, když platí předpoklad, ale už neplatí závěr.